Ahoj, tady David Čempka a další podcast podcastu Život na treku. Dnes se budeme bavit o tématu, které si myslím, že je velmi blízké všem našim posluchačům, ale ne, nejenom mým, ale taky všem dalším generacím, kterým bychom mohli našimi chybami zavřít dveře do přírody. O tom, o čem se dnes budeme bavit, vám poví více náš dnešní host, kterým je Jirka Labuda. Čau Jirko, já tady vítám a díky moc, že jsi dorazil. Ahoj Davide a všichni tady posluchači. Dneska si budeme povídat teda o tom, jak můžeme legálně přespat v přírodě, jaké jsou úskalí toho přespávání, jaký je rozdíl mezi nocováním a tábořením, ale krom toho se taky dozvíme něco o životě velkých šelem a dalších zvířat, které můžeme při našem cestování nebo putování po horách potkat. Super, díky moc a my jdeme na to. Tak čau Jirko, díky moc, že si přijel tohoto pozvání a rád tě tady vítám. Ahoj, těší mě. Na úvod bych se chtěl zeptat, jestli by si se nějak mohl představit, co jsi dělal, ať už v čase, ale taky hlavně profesně, co děláš a co jsi třeba dělal v minulosti. Mm -hmm. Já si začnu tu minulostí, jak se to všechno odvíjelo, tak proč se tady dneska budeme bavit hlavně o té přírodě a o nějakém jako vztahu sport, příroda a tak dále tak už v podstatě, než jsem začal číst a skoro než jsem začal mluvit, tak už jsem jako zhlížel k horám a koukal jsem se z okna prostě, co to tam všechno venku vidím. A taková ta zajímavost mě prostě přitahovala nějakým způsobem nepopsatelným k těm horám, k té přírodě. Takže jsem zkrátka každou volnou chvíli využíval k tomu, že jsem našťoval různé nějaké místa a když jsem byl malý, tak pro mě někde za barákem to bylo to neprobádané, ta divočina, to dobrodružství, které teď už bych hledal třeba někde mnohem dál. A vlastně takovýmhle postupem času jsem se dostával až k tomu, že jsem začal nějakým způsobem pracovat i v, jakoby v ochraně přírody to zpočátku na nějakých dobrovolných úrovních, potom na nějakých dohodách a tak dále, až teď vlastně se tím v podstatě živím. Takže, že bych to měl nějak trošku zhrnout, tak jsem v podstatě mám vystudovanou střední školu v Českém Těšíně, zemědělskou, kde jsem měl obor ekologie, ochrana přírody, pak jsem zkoušel nějaké vysoké školy. V tom oboru taktéž, ovšem tam byly různé nějaké další věci, i na rodinné, další potom taky, i, že už jsem měl i nějaké jakoby, úvazky nebo nějaké mm -hmm. dohody v té přírodě, takže tam potom bylo těžké jako trávit čas v knížkách, když jsem mohl trávit čas za peníze někde už v těch horách. Takže to byly takové různé důvody, proč to s tou výškou asi nevyšlo. A potom moje cesta se odehrávala, že jsem nějakou dobu pracoval u městské policie v Třinci. A tím, že jsem paralelně pořád měl i nějaké uh, monitoringy Velký šelem a stráž přírody a různé aktivity v Českém svazu ochránců přírody a tak dále, tak už toho bylo tolik, že jsem potom na chvilku ještě pracoval uh, ve středisku volného času v Karviné jako pedagog volného času. To bylo asi necelý rok a teď už se věnuji čistě vlastně na plný úvazek uh, jenom monitoringu Velký šelem a obecně kolem toho všech těch věcí. Mm – -hmm. Co bych chtěl, co bych chtěl, aby si primárně lidi z tady toho našeho pokecu odnesli, já by trošku měli větší přehled o tom, kde je ta hranice zákona, co se smí, co se týče toho přespávání a pohybu v přírodě. Myslím si, že většina lidí to řeší jako na základě nějaké logiky a nějaké jako pocitové etiky, ale myslím si, že je dobré vědět, kde je nějaká ta hranice, co by se mělo a nemělo. A možná bych to prvně nakousil tématem nějakým jako pohyb v lesích, kde člověk se může u nás jako na českém území volně pohybovat a jestli tam jsou nějaké omezení a případně třeba kdy. My v Česku máme jedno velké štěstí, že vlastně můžeme se pohybovat v podstatě po celém území bez nějakých velkých zákazů, příkazů a tak dále což například třeba v USA nemusí platit, protože tam některé vlastně soukromé pozemky, ať jsou třeba i velké, můžou být prostě zabrány a nemůže tam být třeba přístup veřejnosti. Takže toto máme jedno velké štěstí, že ten pohyb je tady pro nás v podstatě hodně jakoby i tou ústavou podpořen. A asi, jako když bychom se tu tou krajinou a nepřemýšleli bychom, se, nepřemýšleli bychom o tom nějakém přespávání a čistě jenom nějaká chůze, tak tam můžeme mít nějaké limity, jednak nějaký soukromý pozemek, který je oplocený, nějaké prostě žeho, zahrada a tak dále, mm -hmm. pak nějaké vinice, chmelnice, takovéhle věci, kde se něco pěstuje, sady. A potom to jsou taky některé velkoplošně nebo maloplošně zvláště chráněná území, kde je vlastně ten zákaz vstupu e, zahrnut v zákoně, číslo 114 ochraně přírody a krajiny, nebo může být omezen i v zákoně o lesí, když tam je nějaká kalamita hrozí nějaké pády stromů, tak to jsou nějaké aktuální situace. A když se vrátím k těm velkoplošným a maloplošně zvláště chráněným územím, tak tam nemůžeme vstoupit mimo vlastně nějaké značné stezky v národních parcích nebo v národních přírodních vlastně nějakých rezervacích, národních přírodních památkách a tak dále, což jsou většinou nějak jako omezené nějakým náševním řádem a tak dále. Takže pokud se tady toulám v Česku nějak tou krajinou, tak vždycky je dobré, když si jakoby určím nějaký ten cíl zhruba, kudy půjdu, abych věděl, jestli někde vlastně můžu porušit ten zákon. Takže uh -huh. u nás máme, máme poměrně, poměrně, perfektní vlastně zpracování jako kartografické mapy.cz, úplně úžasné přehled, kde vlastně jsou i všechny ty rezervace HKO, jako hranice HKO, ty národní parky, zaznamenány i ty vlastně maloplošně zvláště chráněné území. A když už vím, že přes skrz tady tohle území chci projít a nevede tam žádná stezka, tak už bych měl být na zřeteli, že můžete teda ten zákon porušit a už uh, si něco o tom zjistit, jestli teda se ho skutečně poruším nebo neporuším. Kdybych ho měl porušit, tak samozřejmě bych tu cestu měl zvolit nějakou jinou. Uh -huh. Takže to uh, nebo zjišťovat... V jakém území se nacházím, tak se dá pomocí map.cz celkem spolehlivě. Určitě. Tam i vlastně můžeme vidět tu naši polohu díky tomu jako GPS systému. Uh -huh. Takže to je přesný jako aktuálně a i když bych plánoval nějakou tu trasu, tak tam krásně vlastně v té vrstvě turistické mapy jako se dá krásně vidět ty hranice těch vlastně nějakých zvláště chráněných území. Což vlastně o tom to je vlastně asi jako největší pro ty lidi, kteří jako se tak věnují turistice nebo nějakým toulkám, tou krajinou, tak je asi uh, taková ta největší stopka, protože málo kdo asi by si plánoval cestu někde přes rozsáhlé vinice nebo sady, takže, uh -huh. takže spíš jakoby, ty rezervace se na to dívat v těch mapách. A protože ty jednotlivé aktuality a věci se můžou měnit, tak jde ideálně třeba hledat nějaké jako že zrovna tady v tom chráněném území je nějaký zákaz nebo nějaká mm -hmm. změna, kde tyhle ty věci hledat? Ono, ono, ty aktuality to je, může být někdy problém, protože na těch mapách to samozřejmě není zahrnuté. Může se stát, že i některá rezervace se vyhlásí, ještě není v těch mapových podkladech nějak jako zanesena. Takže potom ještě se dá podívat na stránky Agentury ochrany přírody a krajiny České republiky, to je www.nature.cz, a tam by se dalo i pod nějakých územích doklikat prostě na nějaké informace, jestli někde v tom území, kde zrovna plánuje třeba nějakou vícedenní túru, jestli jsou nějaké omezení aktuální z důvodu ochrany přírody. Co se týče jako o lesích nějaké polomy, tak to asi moc člověk se nedopídí, protože někde se může stát, že nějaký polom přijde a, a vlastně krom nějaké úřední desky nebo někde v nějakém, nějaké místní samozprávě to třeba nemusí mít někde jako vědč, nějaká informativnost v tom veřejném prostoru. Vím, že třeba na Slovensku, když člověk se podívá na jednotlivá pohoří, které chce navštívit, tak tam často jsou i napsány stezky, které jsou uzavřeny. Takže možná by se dalo i třeba na jednotlivé zprávy Cháka podívat. A možná některé to budou mít taky zahrnuté, jako v nějakých aktualitách nebo událostech. Mm -hmm. Pro která území všeobecně třeba? platí jako ty nejpřísnější podmínky, kdy by si měl člověk jako zbystřet a právě si jako kvůli toho něco třeba nastudovat. <tějí> tak určitě to jsou národní parky takže u nás máme čtyři a hlavně teda první zóny národních parků. Tam v podstatě je dán jakoby zákaz mimo chůze vyznačené stezky, takže když tam je nějaká naučná stezka nebo červená, modrá turistická stezka, po ní můžu kráčet, ale mimo vlastně tu stezku už bych neměl vstoupit. To jsou teda ty velkoplošně zvláštní hrany na území, kde patří ty národní parky. A pak to jsou ty maloploště zvláště chráněná na území, kde patří Národní přední rezervace. Tam platí podobný režim jako v těch národních parcích, takže taky držet se těch vyznačených cest, těch naučných stezek nebo těch turistických. A pak už máme vlastně nějaké ty přírodní rezervace, které třeba můžou spadat i do jakoby, území HKO, nebo můžou být nějaké přírodní památky. Tam už ten režim je benevolentnější a třeba v těch přírodních rezervacích se dá často chodit i po zpevněných, neznačených cestách, to znamená nějaké pěšinky, lovecké chodníky nebo nějaké šotolinové cesty. To stejné i v tom Chákau. Samozřejmě můžete vstoupit do toho lesa prakticky kdekoliv, když sbíráte houby a neprošíte vlastně ten zákaz, pokud tam není teda nějaká ta národní přírodní rezervace nebo přírodní rezervace, která má ještě. Ve zvláštních podmínkách nějak třeba omezen ten pohyb lidí. Ono totiž ten předmět ochrany přírody. Se vždycky zaměřuje na nějakou část, co se tam vlastně chrání. Někdy se tam může chránit třeba v HKO, třeba v Nízkou můžou být to rybníky, takže v těch HKO to je třeba půl na půl příroda, půl na půl nějaká krajina, jakoby sféra té oblasti. Mm -hmm. Takže tam, když třeba půjdete, tak určitě neuděláte takové škody v nějaké HKO, která je chráněna třeba pro výskyt nějakých rostnatek nebo dalších zásných rostlin, které třeba můžou trpět nějakým sešlapem. Takže tam težko, když se udělá daleko víc, takže ono od toho se i jakoby odpichuje, že vlastně každé nějaké to území, hlavně ty přírodní rezervace, národní přírodní rezervace, mají ještě takové zřizovací předpisy, kde se vlastně přímo cílí na to, co se tam chrání. Mm -hmm. Takže když bych třeba pořádal nějaký závod v Beskidech, dejme tomu, tak bych musel teda komunikovat se zprávu Cháka o Beskydy a ta by mi potom řekla, ano, ten váš zájem veřejně je vyšší než ten zájem ty přírody a přes tohle a tohle území vám můžeme ten závod povolit. Ale pokud ho budu plánovat přes nějaké třeba území, kde je tam rezervace, které zrovna hnízdí sovy nebo se tam třeba zrovna prostě tam známe, že se tam vyskytují rysové a odpočívají tam, tak tam právě v takových rezervacích je i vlastně mimo uh, chůze, mimo nějaké ty spevněné cesty zakázaná tím zřizovacím jakoby, předpisem. Mm -hmm. Takže to, uh, nebo ten předmět té ochrany se dá najít ideálně v těch zřizovacích předpisech. Ano, ano tam se to dá potom dohledávat. No, no, mm -hmm. to zní, jak se o tom bavíme, hodně složitě. Mm -hmm. A když člověk se podívá na tu krajinu na těch mapách, tak zjistí, že těch rezervací opravdu málo. A ještě méně teda těch, kde je ten zákaz jakoby mimo ty uh, stezky nějak jakoby limitován tím zřizovacím předpisem. Mm -hmm. Takže uh, obyčejně jako turistu to nějak jako nelimituje, Spíše to právě na nějaké ty hromadné závody nebo když by tam byla nějaká hromadná aktivita, tak je to cílené spíše na tyhle zty, jakoby uh, činnosti. Mm -hmm. Chtěl bych se přesunout trošku k tomu spaní a načátek já si důležité si vymezit nějaké dva základní pojmy, které jsou, o kterých se v tom zákonu nepřímo hovoří, nebo jsou tam, ale nejsou úplně vysvětleny a to jsou nocování a tápoření. Tak jenom, jestli můžeš nějak jako dovysvětlit, co třeba který pojem znamená. Mm -hmm. Tam ta určitá nějaká linie mezi tím je trošku taková kostrbatá, že můžeme někdy trošku tančit na tom tenkém ledě. Obecně to táboření je, když někde prostě rozbalím stán, zabiju hřebíky, udělám si tam pohodlý ohýnek a spím tam třeba jedno, dvě noci, mám tam prostě, ořívám si tam nějaké jídlo, peču párky na tom ohni, to už je prostě to táboření, mm -hmm. plně jako echt. A když bychom se bavili o tom nocování, tak to by mělo být ve stylu natáhnu karimatku, lehnu ve spacáku, na karimatku přespím pod čirákem. To by mělo být to nocování. Ale když už tam má někdo nějaký přístřešek, nějaký prostě nad sebou nějakou hamaku rozprostřenou, někde si tam odskočí jo, na malou, na velkou, tak už potom už to může být na té hranici toho táboření. Mm -hmm. Ale vždycky záleží asi potom na tom, právě jak ten člověk se chová. Když to je člověk, který, jak jsem se bavil na úvodu, který má v sobě nějaký vztah k té přírodě, tak už sám ze své podstaty se tam bude chovat tak, aby po něm, když odejde, nezůstala skoro žádná stopa, což teda naplní to nacování. A za člověk, který tam půjde a nemá žádný respekt tomu okolí, kde se vlastně vyskytuje a chová se tam, jak kdyby to všechno patřilo jemu, tak už tam po něm asi nějaké ty stopy zůstanou a, a když už tam prostě takhle tak táboří v tom stanu, tak už se nedá moc o čem bavit. A ještě bych možná k tady tomu jako podotknul, že pokud bychom teda šli do té přírody, a už by někde třeba bivakovali i třeba dva dny na nějakém místě, tak určitě, protože dělám i stráž přírody a vím, že jako strážci přírody jsou taky lidé obyčejní a dá se s nimi jako komunikovat, takže nejlepší je prostě komunikovat a pobavit se o tom všem a když prostě člověk ten zákon neporušuje, tak ten strážce často ještě toho dotyčného se s ním může nějak pobavit, nějaké informace mu poskytnout a, a hlavně se třeba dozví, co tam kolem něho může být zajímavé, proč mm -hmm. jako tam třeba může nějaký i ten jeho obyčejný pohyb zbuzovat nějakou trošku jako nějaké pohoršení z pohledu té ochrany přírody. A myslím si, že ta informovanost je to základní, ta alfa omega, prostě pro nás všechny, aby jsme věděli o sobě, kdo s jakým cílem tam je a aby jsme prostě si to všechno spolu vykomunikovali. – Jo, souhlasím. Jaké jsou ty, e, protože stejně jako pro ten pohyb v té přírodě, tak bude platit trošku jiné kritéria e, pro to spání. Mm -hmm. A jak je to třeba, začneme asi s tím nejběžnějším, protože lidé asi nebudou chodit po polích, ale budou chtít třeba do nějaké jako zajímavé krajiny, e, tak jak je to třeba v těch HKUčkách. Mm – -hmm. Tak do HKO tam není vyloženě v zákoně zakázáno někde přespávání, tam se jedná o tom vstupu, takže většinou tam, kde je ten vstup dovolen, tak tam bych v podstatě mohl nocovat, dá se to tak jako zjednodušení mm -hmm. říci. Pak můžou být právě nějaké ty rezervace, kde to může být těmi blížšími ochrannými nějakými předpisy více specifikováno, kde může být přímo napsáno, že nocování je zakázáno, takže tam potom… Určitě zase, kdybych na té mapě viděl, že kráčím přes to HKO a chci přespat někde v přírodní rezervaci, tak by stálo za to předtím, než bych tam vyrazil, komunikovat s tou zprávou, zavolat nebo napsat e-mail. Mám tam takovýhle plán, kde chci přespat, poruším tím něco, máte tam něco v těch blížších předpisech, dá mm -hmm. se tam nocovat. Takže tady bych dával pozor jenom na ty vlastně nějaké, jak jsme si bavili o tom, ty území, kde, kde to je jakoby zakázáno tím vstupem. To jsou ty národní přírodní rezervace, tam bych jako určitě přespávat neměl jako turista, a v těch přírodních rezervacích by bylo vhodné se vlastně kontaktovat o těch blížší nějaké ochranné podmínky. A když jsem mimo vlastně jakékoliv ty maloplošky a jsem jenom v HKO, tak tam v podstatě to nocování by nemělo být nějakým způsobem limitováno. Mm -hmm. Uh, ale bavíme se o nocování, nocování že ne, ne, žádné táboření. To ale... je na celém území Chákao, mimo jo, jo. jako území, kde to je povolené, se souhlasem uh -huh. zakázán. Jo. No a ještě nám zbývají vlastně... Uh... Národní parky mm -hmm. a tam je to tedy jak? Mm -hmm. Ty národní parky, tam je zonace, ta zonace v podstatě bývá i v tom cháku, ale není tak jako důležitá, v těch národních parcích se na to více jakoby dbá a tam v té první zóně jsou vlastně ty podmínky ty nejpřísnější, zase můžu vstoupit vlastně jenom tam, kde je ta stezka mm -hmm. a tam bych teda neměl vůbec ani jako nocovat v těch prvních zónách. A potom jsou už nějaké ty zóny s tou nižší ochranou přírody, a tam už to nocování by mělo být v podstatě nějak jakoby uh, víceméně dovolené, ale určitě taky, když bych navštěvoval uh, jakýkoliv národní park u nás, tak bych se podíval na ty blížší nějaké mm -hmm. podmínky, na ten řad, je to všechno jakoby uh, napsáno protože tím, že třeba jsem tady schákal, tak ty národní parky nemám úplně nějakým způsobem načtené a nevím, jestli se liší Ještě. jeden od druhého, ale vím, že třeba v, na Šumavě, v národním parku, vychází zpráva vstříc vlastně těm lidem, kteří chtějí přespávat v přírodě a to tak, že zřídila na té hlavní přechodové trase několik nocovišť schválených. Funguje to tam v principu, že kdo první přijde, tak tam je, je tam nějaký limit třeba možná do 20 lidí. Ale už se tam dá vlastně takhle tak putovat i v Národním parku naprosto bez omezení i v nějakých těch jako zónách s tu vyšší ochranou přírody. Mm -hmm. Takže pokud bych někde teda cestoval v těch Národních parku, určitě bych si našel návštěvní řád, přečetl a v těch prvních zónách samozřejmě tam jako by se nocovat taky nemělo vůbec. Mm -hmm. Uh, a jak je to mimo chráněné území? Pokud je to prostě nějaký les bez jakéhokoliv stupně ochrany, mm -hmm. uh, tak jak mm -hmm. se dá představovat přestav tam? Tak tam bychom zase měli být obezřetní na právě nějaký soukromý pozemek, protože můžeme si rozeslat prostě někomu na nějaké pasvině, kde zrovna zítra chci třeba přehánět ovce, ještě to nemá nějakým způsobem ohrazené nebo může tam být nějaká zarostlá taky cesta, kde může třeba přijíždět nějaké vozidlo mají toho pozemku, takže určitě bych byl opatrný a díval se například i přes ty mapy CZ nebo i katastr jo, server, dá se vlastně zjistit, jestli jsme na pozemcích lesů jak státního podniku nebo na ně, něčím soukromém. V podstatě na tom v soukromém pozemku taky ten vstup tam není limitován, pokud tam není nějaká cedule, právě že tam probíhá nějaké práce, kácení, nějaké nějak, prostě ohrožení pro ty návštěvníky, tak my můžeme jako občané vstupovat i do těch soukromých lesů a nebo na nějaké prostě louky a přecházet jimi. Ale když bychom tam chtěli nocovat, vždycky je lepší prostě toho majitele vyrozumět a nějak se s ním domluvit. Z velké části si myslím, že tam problém nebude. A spíš by byl problém, když by jsme někde si rozestlali a potom uprostřed noci by nás tam někdo budil, nějaký ten majitel toho pozemku a měli bychom špatný den nebo noc my a ten majitel potom taky, protože by se nám musel řešit nějaké problémy případně. Nebo třeba rozjetý ty kombajn. No, nedomýšlejme takovéhle věci a když už jsme naťukli vlastně jakoby nějaké nebezpečí pro nás, když tam nocíme v té přírodě, tak určitě je lepší být vidět, když někde přespáváme, protože taky musíme si uvědomit, že když někde jsme třeba v lese nebo na těch loukách, tak u nás vlastně v krajině probíhá víceméně nějaké hospodářství. A buď to je to lesní, nebo myslivecké, nebo nějaké sklizně a tak dále. Takže musíme mít na zřetel taky to, že určitým způsobem můžeme někde někomu stoupit do honitby a kde zrovna mají v plánu třeba nějakou leč nebo nějaké prostě nějaký lov. Takže toto už se bohužel i stalo, že někdo, když nocoval, tak byl zasažen právě střelou z, vlastně od myslivce. Takže určitě se na tohle dávat pozor a prostě m, být radši vidět, protože někdy si můžeme někde opravdu ustlat uprostřed pole a tam může jít nějaké auto. Už jsem slyšel i od svých známých nějaké příhody, že někde spali a najednou světle probudili a blížilo se na ně nějaké auto, které o nich vůbec nevěděl, protože byli vlastně v té trávě, nešlo je vidět. Takže mm -hmm. myslet nejenom na to vlastně na ochranu přírody, ale primárně i na to naše zdraví, mm -hmm. když tam jsme i na to, kde vlastně, že tam nejsme sami a že tam v tom lese nebo na těch polích můžou být lidé, kteří tam vlastně vykonávají buď práci nebo nějakou hospodářskou činnost. To, to si krásně nakousil moji otázku právě, jestli jako se schovat nebo být vidět protože já třeba volím právě radši spíš se někdy jako schovat, mm. ať hlavně jako kvůli lidem, jo. Mm. Ne, ne, třeba těm strážcům, ale třeba prostě nějakým jako jiným náštěvníkům, před kterýma jako nechci být úplně jako vidět, aby mě tam třeba prostě něco neprohledávali nebo něco mm. jako nebo něco. Takže doporučuji spíš, ono se to vlastně jako řešit tak, že třeba si člověk odejde kousek od té stezky, ale bude mít třeba nějaké jako reflexní něco nebo takhle. jo, jo to stačí mít třeba někde, když tam přespávám, tak Buď tam nechat někde vyset třeba čelovku na ten nejslabší režim, na sebou, na nějaké větvi, nebo mít nějaké reflexní prvky třeba na tom mm -hmm. nějakém spacáku nebo na těch šnůrách, třeba když bych spal v nějaké hamace. Takže ty možnosti jsou. A s tím schováváním se, já osobně taky jsem rád v lese, když jsem nepozorován a, a nezůstane tam po mně vůbec nic a co nejméně lidí mě jakoby tam zahlédne. Ale asi asi je důležité potom právě si na tom místě konkrétním to určit, jestli to místo je někde, mm -hmm. kde to riziko nějaké je vyšší nebo mm -hmm. menší. Ale obecně prostě člověk nemůže předpokládat, když někde zašera zalehne, že třeba 200 metrů od něho je někde kazatelná s nějakým jako poset pro, pro myslivce. Mm -hmm kolikrát o tom prostě ani nevíme, protože ty posedy jsou různě, po různu rozesety. Takže asi z tohohle hlediska pak bych třeba v o půl noci se probudil, chtěl bych si někde odskočit na malo a už může být jako k té tragédii jako blízko. Takže mm -hmm. z toho hlediska určitě radši, když někde bych se tam pohyboval, tak radši s tou čelovkou, ať o mě jako může případně ten lovec nebo myslivec vědět. A když bych někde takhle zalehl, kde jako vím, že určitě nějaké vozidlo nepojede, tak asi jako tam to není nějaké nutné nějak tam pořád svítit kolem sebe, mít ty reflexní prvky. Asi je důležité prostě přemýšlet na tu konkrétní situaci, ale mít to na paměti, že mm -hmm. to riziko, třeba ten, ten, ten lov, nebo že když někde si odskočím od toho místa, kde spím, že nevím, kdo tam vlastně zrovna třeba může být. A kdo všechno zodpovídá vlastně za nějaký ten pořádek v těch té přírodě a v té krajině? Tak asi v prvé řadě bychom to měli být my sami. Že bychom neměli prostě, už bychom měli mít nějaký ten metr, nějaký ten vykřičník nad sebou, že jako vůbec nebudeme nic vyhazovat, co si s sebou přinesem, to si odnesem. Takže to si myslím, že první část by měla být v nás. A potom jsou vlastně nějaké orgány ochrany přírody a tam právě to můžou být strážci přírody v nějakých těch jednotlivých chráněných územích, pak to může být taky policie, obecní policie, lesní stráž, myslivecká stráž, rybářská stráž, nebo potom i nějaká místní samozpráva, takže i obce s jednotlivým vlastně jakoby, jako odbor životního prostředí mm -hmm. a tak dále. Česká inspekce životního prostředí. Takže v podstatě těch kontrolních orgánů je po povícero a záleží zrovna na kterém z tom konkrétním území se nacházíme, kde kdo má jakou pravomoc a tak dále, jako úřední osoba. Mm -hmm. – Chtěl bych se zeptat na, jak je to, co se týče praxe, protože si říkal, že děláš i tu stráž přírody, tak jestli se v praxi jako řeší, jestli jako člověk nocuje nebo táboří, nebo tábuří, anebo se spíš jako dívá na ten co nejmenší dopad, jestli nerozdělává oheň, nedělá hloub a, a ty věci, které by neměl. Mm – -hmm. Jo, určitě, určitě se přihlíží ono i vlastně v tom na zákoně, přímo jakoby dáno, že se má přihlížet k chování toho dotyčného, mm. jakým způsobem je ten přestupek jakoby spáchán, naplněn a tak dále. Takže ono, vždycky, když, když někdo prostě by tábořil a tábořil, tak to může být prostě o 180 jako stupňů nějaký jiný případ. Takže vždycky je to případ od případu, a pak, když už jako je naplněna nějaká ta klasifikace přerušení toho, porušení toho zákona, tak záleží hodně na té domluvě, právě mezi mm -hmm. tou úřední osobou a tím případným přestupcem. Jo, takže já třeba osobně razím, jako právě cestu té komunikace, spíš jako erudovat ty, ty lidi v tom terénu, aby věděli, proč vlastně to je tam zakázáno, proč je to limitováno a tak dále, co tím můžu jako způsobit. Protože myslím si, že to je možná důležitější vědět, uh, protože všechny takové ty. Fráze, paragrafy a zákazy, to se dá v podstatě dohledat, ale už hůře se dohledává to proč vlastně, proč to všechno jako je zakázáno, mm -hmm. že tam může být nějaké hnízdění kriticky ohroženého druhu, třeba jako dravce, sovy, nebo právě velký šilem nebo nějaké stanoviště rostlin a že když to tam zničíme, že v podstatě to může vyhnout na obrovském území i třeba v rámci celé České republiky, že to jsou opravdu, někdy někdy skutečně můžeme být v tu špatnou dobu na tom špatném místě, ale my o tom samozřejmě nevíme. A když prostě ten zákon neporušujeme, tak samozřejmě nemůže nás nikdo nějak za to sankcionalizovat, když, když v podstatě přímo nelovíme, neomezujeme ten konkrétní druh chráněný nebo neníčíme nějak to území. Ale když už se nacházíme na tom území, kde prostě víme, že to porušené nebo už to tam je nějak naplněné, tak pak už skutečně ta pokuta asi je to, to, nejmenší, co může ten člověk dostat, když tím svým jako nějakým nevhodným chováním tam něco jako hodně zhatí nebo může něco jako hodně, hodně negativně ovlivnit. Musel si ty třeba řešit nějaké jako přestupky, nebo máš nějaké zkušenosti z terénu? No hlavně ještě z období, když jsem pracoval u té městské policie, uh -huh. to právě ještě můžu vzpomenout, když jsme se bavili o nějakém tom procházení se mimo právě chráněné krajinné oblasti a národní parky, tak ještě právě některé obce nebo města mohou mít v obecně závazných vyhláškách vlastně zahrnuto, že, že tam je na území zákaz táboření mm -hmm. nebo rozdělávání ohňů a tak dále. Takže řešili jsme právě u té městské policii i několikrát právě to, že si někdo, byť to, se nezdá, že je na území města, protože například třeba Třinec sahá i velkou částí do Cháka o Beskydy a obsahuje i různé další nějaké přilehlé vesnice. Takže člověk má pocit, že je úplně někde mimo město, ale přesto tam platí vlastně i ty nějaké zá, jako obecně závazné vyhlášky a může je porušit, takže tam jsme řešili. Některé ty případy většinou to teda bylo jako formou nějakým způsobem, že jsme se domluvili. Mm -hmm. A když už jako to bylo nějaké vyostřené, tak samozřejmě přicházely na řadu nějaké vyšší částky pokud, nebo potom i když se nedalo s tím člověkem domluvit nějaké předvolání před správní jako orgán. Takže jsou různé možnosti. Um, máš třeba ty ještě nějaké jako typy, které bys jako doporučil právě pro lidi, kteří jsou takhle na nějakých jako túrách a, a touhách přespávat v přírodě? Tak jak to jako dělat? Mm -hmm. No, ono, aby to nevypadlo, jak se o tom bavíme, že to jsou samé zákazy, protože hodně, mm -hmm. jak jsme si říkali, tak to může vypadat, že skutečně těch území je spousty, ale když, jak už jsem jednou říkal, podíváme se na tu mapu, tak skutečně. Uh, máme spousty míst, kde můžeme prostě chodit bez nějakých omezení, můžeme tam teda i nocovat tím způsobem, jak jsme se bavili, aby jsme tam netábořili a pokud prostě uh, skutečně budeme mít v sobě nějaký ten respekt té přírodě, tak ta stopa po nás je jako naprosto minimální. A myslím si, že když jako sedneme do auta, a někde pojedeme na nějaké nákupy, tak uděláme daleko víc nějaké té ekologické stopy, než když půjdeme s Baťohem a přespíme na nějakých jako místech v naší republice. Takže určitě, určitě jakoby, kdo má k tomu vztah, tak to můžu jako doporučovat, ať mm -hmm. si jako prohlubuje ten vztah k té přírodě. Aby tím, se nechali tady tím odrazovat. Přesně tak, jako respektovat zákony, mm -hmm. respektovat to, proč to je chráněno, neporušovat ty zákony, ale pokud máme tu možnost a nic neporušujeme, tak pokud to máme ten vztah, tak proč toho nevyužívat a neprohloubit si ten vztah k té přírodě. A vlastně můžeme se potkat i se zajímavými lidmi, můžeme vlastně putovat tou krajinou, zjistit nějaké, obohatit i to vlastně naše vědomí o ty kulturní přírodní nějaké vědomosti a tak dál. Takže, asi kdybych takhle chtěl teda tuhle činnost naplňovat, tak opravdu asi vhodné jsou ty mapy CZD, jsou i nějaké místa právě na to táboření dokonce vyznačeny. Takže i kdo jako má ten, tu potřebu toho komfortu a chce ten stan mít a i ten nějaký oheň si rozdělat, tak dá se najít i místa, kde se to táboření dá praktikovat právě buď na těch mapách CZ nebo na nějakých potom jiných portálech, což nevím osobně, jaké jsou další nebo na nějakých fórech určitě uh -huh. outdoorových taky se člověk dozví. No a to nocování samozřejmě dbát na, na to, co jsme si říkali uh -huh. předtím. Uh, které jsou třeba nejčastější chyby, kterých se jako lidi... Uh, nebo které lidi dělají v té přírodě a nějakým způsobem třeba nevědomě nebo jako vědomě poškozují v přírodě. Chtěl bych se dostat k nějakým jako zásadám, mm -hmm. jak se pohybovat v té přírodě, abych ji jako neškodil. Mm -hmm. No, to je otázka dobrá a na jako delší odpověď, mm -hmm. protože uh, my, když vlastně v té přírodě putujeme, tak uh, buď můžeme být turisté, můžeme být sepsem turisté. Velká škála vlastně jakoby způsobu, jakým se po té pohybujeme. Na kole, někde přijedeme, jdeme hůbařit za porkem autem. Jo, můžeme to Takže... třeba stáhnout na náš případ třeba našich posluchačů, mm -hmm. což bude nejčastěji jako nějaké pěší putování s batohem po více rodní. Mm -hmm. Takže určitě ta zásada, aby jsme neprošli nic za sebou nenechat, všechno mm -hmm. se jakoby vzít, pak asi může být ten oheň, někdy trošku kámen úrazu, že někdo má třeba tu touhu si ten oheň udělat a tam to zakazuje vlastně i zákon o lesích, že bychom v lesích a 50 metrů od lesa vlastně neměli ten oheň rozdělávat. Mm -hmm. Při nejlepším na nějakých jako schválených ohništích vy vymezených, kde je třeba to táboření. Pro mě, to zaskočím, co třeba plynový vařič, když by si chtěl ohřát jako večer. No, tam koncet. to bude záležet na tom, když by někdo byl odhalený s tím plynovým vařičem, jaký bude ten, kdo ho kontroluje. protože <laughs> Je to zakázáno tím zákonem rozdělávat ten oheň a to mm -hmm. už je, v podstatě ten zákon už neví, jestli to je kartuše nebo jestli je to oh, jako oh, otevřený, jako otevřený. oheň. Mm -hmm. Takže v podstatě ani to by nemělo být jakoby, jako dovoleno, ale myslím si, že když prostě člověk je uvážlivý a udělá si prostě někde rychle tu večeři, tak aby prostě bezpečně někde něco nezapálil, tak si myslím, že jako jako z mého pohledu osobního, jako se nedopustí ničeho jako hrozného, jo. Takže tam bych byl jakoby opatrný, ale asi bych já osobně nechci tady nic jako navádět, Jasně. ale myslím si, že to je to je jako naprosto minimální mm -hmm. nějaké, nějaká stopa, co tam po nás zůstane. Jo, takže tohle to záleží potom, jak by se to všechno řešilo. A když bychom si ještě říkali teda o nějakých těch prohřešcích, co tam můžeme nějak jako udělat, co tam po nás může zůstat, tak krom toho, že bychom dodržovali ty nějaké trasy, kde to je třeba zakázano v těch rezervacích nebo parcích národních, tak asi může být, co tam nějak působíme, nějakou škodu, nějaký nepřiměřený hluk, když bychom si někdy prodírali dlouho nějakým prostě houštím, kde může hnízdit zrovna nějak, nějak, nějaké vlastně ptactvo nebo nebo přešlapali nějaké, polámali nějaké třeba orchideje a tak dále. Takže to jsou věci, které bychom jako mohli způsobit, ale myslím si, že naprosta většina našich posluchačů je uvědomělých a jsou to pro ně jako taky krajní věci, které prostě jim nepřichází v úvahu, že by nějak jako páchali. Mm -hmm. A co třeba likvidace nějakého biologického odpadu, když si prostě musím odskočit v mm -hmm. přírodě, tak je to v pohodě, když si třeba vykopu prostě Nějakou jámu, tam vykonám, co potřebuju, a zahrabu mm. to. Jo, pokud nepoužívám prostě nějaké e, nerozložitelné ubrousky, mm. tak je to v pořádku, protože i zvěř, která putuje, prostě v těch horách žije, tak samozřejmě to tam neustále vlastně ty experimenty vypraznuje. Takže. Když to je nějaká lokalita, které to třeba i obohatí od usíkaté hnojiva nebo jako prvky, takže v podstatě můžeme někdy i pomoci té chudé půdě vlastně tady tímhle s tím zahrábáním našich, pozust, našich experimentů vlastně v té přírodě. Ale vždycky je vhodné to zahrabat, ať se to tam rozloží pod tu nějakou vrstvu hrabánky nebo půdy, než aby jsme to nechali potom jako volně někde. A v, dávat pozor taky na ty nerozložitelné materiály nosíš třeba ty sebou do přírody něco, co si myslíš, že jako užitečné a většina lidí třeba sebou nenosí, ať už na přespávání nebo, nebo jen tak jako na nějaké tury. jestli něco napadne. Přemýšlím, přemýšlím, co by mohlo být takového jako originálního, ale asi, asi myslím něco si... Něco jako... Třeba, co i jako pomáhá ti nějak profesi nebo něco. Mm -hmm, mm -hmm. No já u sebe mám často dalekohled se zoomem, a, mm -hmm. nebo foťák se zoomem a dalekohled a nějaké dokumentační prostředky právě, protože často, když někde už nocuju, tak to mám spojené s tím, že nějakým způsobem se snažím pozorovat právě zvěř a, a nějak studovat tu etologii té zvěře a tak dále. Takže já osobně třeba v těch horách jsem přespával více dříve, teď, když už po nich putuji, tak je to spíš, že přijíždím domů, kde musím zpracovat ještě data, protože už do, té, do těch hor jako chodím z 99% spíš jako pracovně, než jako nějaký uh, trávení volného času. Ale pokud bych někde se vydával čistě na nějaký ten trek a šel více denní trek, tak já vím, že jsem chodil třeba z pěti sádry, abych si odlíval stopy od šelem. <laughs> Takže tohle bych asi nedoporučoval, protože... <laughs> myslím, já to jsem to se slyšel sebou... sádra, tak já jsem myslel, že by jako, kdyby se z tý zlomila noha. <laughs> Dá se to využít tak, kdyby ale... obvaz nebo něco sebou. Ale, ale jako tady Aha. tohle jako bylo trápení jo. sebe sama, protože většinou jsem ani nic nenašel. Takže jsem byl ověšen jako sádrou, dalekohledem a foťákem a tak dále. A k tomu jsem měl pak ještě další výbavu na to přespávání a jídlo a tak dále. Takže asi nic takového, co by ulehčilo to putování, nedoporučím. Můžu doporučit, co jako stíží putování. Ok, ok. Chtěl bych se pobavit na závěr, takové třetí téma jsou právě šelmy. Protože ty si říkal, že se jako, hodně specializuješ na, právě na ty velké šelmy. Jak se daří e, vůbec šelmám v Peskydech anebo třeba všeobecně v Česku? Koho mm -hmm. tady asi ne, jako potkat, ale kdo tady třeba je mm -hmm. a, a třeba v jakých počtech? Jo, tak u nás v naší republice vlastně můžeme potkat tři velké šelmy: Medvěd, Rys a Vlk. A nejvíce se u nás teďkom daří vlkům v naší mm -hmm. republice. Máme tady u nás karpatskou populaci, která je tady v Beskidech a po Beskidí. A potom tady máme populaci takzvaně středoevropskou nížinou, která vlastně osidluje už několikátý rok, zhruba od roku 2015. Oblast vlastně Čech, o, o, severních Čech, Šumava vlastně tam jsou taky nějací jedinci. I jako, takže těch vlků je poměrně, jako dá se říct, že ta populace vzrůstá. Není to nějak, jako nedá se vůbec říct, že to je nějak nasycené ta populace nebo přemnožení, to se jako nedá teďkom jako vůbec o tom nějak ani uvažovat. A pak můžeme taky potkat ještě i rysy, rysa ostrovida, a to můžeme potkat v beskidech, nebo když bychom se toulali někde na Šumavě, v Pošumaví, tak taky v těchto místech. Ojediněle můžeme potkat ty rysáky i vlastně mimo tyhle pohoří, protože všechny ty naše velké šelmy jsou velice náročné na prostor. A často někteří, hlavně ti mladší jedinci, opouštějí nějaké teritoria, nebo neopouštějí, ale spíš hledají nová teritoria, takže můžou přecházet obrovské vzdálenosti. Máme nějaké příklady i třeba Rysa, co jsme měli na telemetrickém obojku, že šel z Beskyt, byl to mladý jedinec, takže hledal si nové teritorium a šel vlastně z oblasti centrálních beskyt až k Přerovu, pak se zase vrátil, mm -hmm. byl v Hostýnské vrchovině, pak byl ve Vsetínkách, na Javorníkách, k Čatci si zašel, pak zase přes Moravskosleské beskydy. Takže jsou to opravdu velcí tuláci a neznamená to, že když teda najdeme někde nějaké stopy od toho medvěda nebo toho rysa, takže žijí jenom na tady téhle z té hoře nebo na tom malém území nebo v té nějaké rezervaci, ale že žijí na obrovských jako plochách. Takže Můžeme potkávat teda nějaké pobytové znaky těchto našich šelem a samozřejmě někdy ji můžeme i spozorovat jako přímo, když máme nějaké jako štěstí, z mého pohledu to je teda štěstí. A uh, můžu teda říct, jako, že uh, daleko větší nebezpečí pro nás je, že si někde zlomíme tu nohu, jak jsme se říkali, a když nebudeme mít sádru že, sebou, takže to by byl velký problém. A, a nebo když půjdeme někde přes silnici, tak jako statisticky máme daleko větší nebezpečí, že se něco mm -hmm. stane, než že nás napadne třeba medvěd nebo, nebo ten vlk, který jako je od přírody velice jako obezřetný, aby šel do konfliktu s člověkem, tak by musel být zraněný nebo nějakým způsobem uh, nemocný, nebo něco by tam muselo většinou jako vybočovat z toho normálu. K který třeba z těch, z těch šelem může být potenciálně jako největší, řekněme, nebezpečí? Tak... Třeba aktuálně, ono se to může měnit. No. jako to může být ten medvěd, ale mm -hmm. zase u nás, v naší České republice, jich je na minimum. Jako když jsme si už řík, nakusli na ty počty, tak můžeme zmínit trošku ty počty, tak... Když bychom teda byli v rámci celé té České uh -huh. republiky, tak tady můžeme mít okolo třeba 150 vlků. Jo? Je to uh -huh. hodně jako dynamické, ten vývoj té populace. Takže spíš se to počítá na nějaké smečky nebo nějaké páry vlčí. Na ty jednotlivé kusy se to dá těžce jako odhadovat. U těch rysů by to mohlo být do těch zhruba 100 jedinců, co se jako vyskytují v Čechách a tady v Beskidech. V Beskidech to může být konkrétně na celém území HKO zhruba okolo těch 12 dospělých jedinců a těch vlčích smeček můžeme mít v rámci HKO například 3, teďkom aktuálně mm -hmm. 3-4 jako max. A medvěd, tak ten v podstatě obývá jenom tady ty naše karpaty, ty beskydy a obývá, jsem řekl, jako znadsázku je tady spíš sporadicky. Za poslední prostě nějaké novodobou historii tady není prokázáno žádné nějaké rozmnožování, že by medvědice někde porodila mláďata a vychovávala je tady vlastně na našem území českého jako státu. Takže, takže ten medvěd je největší šelma, může pro nás představit to největší nebezpečí, ale zase v rámci naší republiky jich tady nejméně. Takže, jak jsem říkal, to nebezpečí ze stran jako šelem pro nás je opravdu, opravdu zanedbatelné, minimální a daleko větší, jako, ne, jako, tím, že po těch horách v nich trávím jako obrovské množství času a někdy musím jako i tam být třeba, když se šeří, stmívá a tak dále, a nikdy jsem neměl, musím zaklepat, nikdy jsem neměl jako nepříjemný zážitek s jakýmkoliv zvířetem. Jo. Ať už počítám i divoké prase, které vlastně statisticky taky daleko více lidí zranilo, nebo, nebo psy z divočelí, jako lidí, je více zraněných zvíř, od těch zvířat než od vlků, medvědů u nás. Takže ani s takovýmihle zvířaty jsem neměl naštěstí nějaké nepříjemné mm -hmm. zkušenosti. A uh, možná bych teda zůstal u toho, čeho si ty skončil, Jaké další jiné zvířata, které tady jsou u nás, by teoreticky mohly představovat nějaké to nebezpečí? Klidně můžeš začít rovnou tím divokým prasetem, protože já teďka dva dny zpátky jsem přespával zrovna tady v Beskýdech a zrovna jsem měl večer před spáním takové setkání, mm -hmm. a, ale naštěstí teda Bachyně s prskama utekla, mm -hmm. ale, ale jestli teda máš mm -hmm. nějaké další. No, jak už jsme zmínili, tak to můžou být teda ty divoká prasata. Pak klíště může mm -hmm. představovat jako mm. asi možná statisticky možná i to největší to nebezpečí, protože máme broliozu, máme encefalitidu, takže jako toto jsou taky velké problémy, nějaké infekce, co můžeme získat od jako obecně jako z, mm -hmm. zvířat z přírody. A, a tomu klíštěti se můžeme bránit že jako očkování nebo nějakou prevencí, ale co se týká jako setkání s těmi velkými zvířaty, ať to je třeba to divoké prase nebo, nebo nějaká ta velká šelma, tak tam už hodně záleží na tom, jak se právě chováme v té přírodě a tam asi jako obecně můžu říct, že největší riziko pro nás je, když bychom potichu někde třeba u hučícího potoka brouzdali nějakou, nějakým křoviskem, huštinou. A kdež, když by někde vlastně něco odpočívalo, leželo, ať to je třeba ta bachyně s malými nebo nějaká velká šelma, rozhrneme houští, tam to zvíře může být, narušíme mu nějaký osobní prostor, ale má dvě možnosti, stejné jako my. Jo, buď se zachová útěkem, anebo obranou. Takže pak už záleží na těch individuálních nastaveních těch, kteří tam byli nějak jako vyrušeni. A, takže toto můžeme nějak jako ovlivnit. A pak možná nějaké nebezpečí ještě může pro nás přestovat i jako dobytek, když by jsme mm -hmm. šli třeba přes nějaký výběh, kde může být nějaký bík, krávy. Pak ještě taky se může stát, můžou být někteří srnci trošku jakoby méně plaší, mm -hmm. liška může být nějakým způsobem třeba méně placha, může nás taky někdy pokousat, když je nějaká nemocná. Jo, ale to jsou opravdu jako jako úplné nepatrné, rarity jako, naprosté rarity, takže jako není to určitě, když bych šel do, do těch hor, do té přírody, že bych měl nad tím pořád přemýšlet, že tam může být liška, která mě pokouše a tak dále. To jsou opravdu jako velké, velké rarity. Obecně asi, když teda přijdu z těch hor, tak opravdu se dívám po těch klíšťatech, protože mm -hmm. si myslím, že to je asi největší nebezpečí, které tam na nás může číhat. Říkal jsi, že nemáš žádné nepříjemné setkání z přírody? Máš naopak nějaké jako hezké setkání, příjemné, na které rád vzpomínáš? Těch je spousty. <laughs> tak třeba píchni nějaké. Těch je spousty které... a můžu nějaké, aspoň z poslední doby, nějaké hezké setkání, tak uh, asi tím, že u nás vlastně uh, rysí populace je taková nejstabilnější, ti vlci se začli v bezkytech trošku více, uh, jakoby teďkom, Množit až jako by poslední dobou, tak k těm rysům mám nějakým způsobem asi nejblíž. Tak jsem měl některé zážitky z, z rysy. A byly to třeba zážitky, kdy jsem. Uh, Například stopoval k večeru rysa, šel jsem kontrolovat nějakou fotopast, tak jsem viděl přímo i fotku toho rysa, protože každý, každý z těch rysů se dá určit podle specifického tečkování na té srsti. Tak když člověk už tam jako nějakou dobu v těch horách je monitoruje, tak už ví, který rys, kdy se narodil, od které je rysice, jak mm -hmm. už dostávají nějaký jména, když se o nich bavíme, tak ať neříkáme rys B1, tak se nám to lépe jako pamatuje. Takže. Mám takové jako zážitky konkrétně s rysem Lukášem a mám pocit, že on sleduje spíše mě než já jeho, protože kolikrát se mi stane, mimo jiného, máme už po druhé na telemetrickém obojku, takže víme i o něm, kde se pohybuje. A často se stává například, že někde jdu po nějakém území v těch beskidech, mm -hmm. vrátím se domů, přijdou data a vidím, že ten rys naštívilo zase nějaké to místo, kde já jsem byl. Uh -huh. A už se to stalo jako xkrát, až si říkám, jako že už to začíná být trošku divné. <laughs> to... Já samozřejmě tak s nadsázkou, uh -huh, uh -huh. ale několikrát jsem měl taky i s ním takové setkání, že jsem třeba uh, byl u jedné fotopasti, slyšel jsem, jak se ten rys ozývá pode mnou, nakouknul jsem dolů, viděl jsem ho, jak tam volá zřejmě jako samici, a pak se tam začal jako olizovat, čistit, tak jsem měl krásné pozorování právě toho rysa a jak jsem už viděl, že už jako se dočišťuje a už se rozchází, tak jsem jizl z té lokality rychle pryč, abych ho tam nějakým způsobem nerušil. No a to stejné s ním taky častokrát ho stopuju a vracím se potom třeba za půl hodiny po těch svých stopách, jsou tam rysí stopy v těch mých stopách a pak třeba zpětně zjistím z fotopasty, že to byl zase tenhle ten jedinec. Takže mám s ním takhle za nějak propletené ty cestičky po Beskydech a dlouhodobě mi tenhle ten rys přináší takovéhle jako užaslé nějaké zážitky. A nějaké pozorování, kdy jako jsem měl možnost jako přímým pozorováním daleko, třeba sledovat, když jde ke kořisti nebo když, když právě někde jako se vyskytuje v tom lesním prostředí, což je obrovské štěstí, protože ten ryz je neskutečně jako skrytě žijící druh, <tějí> neskutečně plachý a mám jako zdokumentované na některých záběrech z fotopastí, jak například slyší lidské hlasy z dálky a hned se odplíží pryč, jak duch prostě mm -hmm. zmizí v tom lese. Takže vidět toho rysa je opravdu dílo jako náhod a, a, štěstí. Proč jsou vůbec šelmy vlastně v Česku tyhle ty chráněné a jak je třeba jejich, jejich úděl v přírodě? Ono, no to bude trošku se možná no. odvíjet jako nebo lišit, ale mm -hmm. všeobecně mm -hmm. se to do nějak... Ono, Pro jako širší veřejnost to může být i kontroverzní téma mm -hmm. velké šelmy, protože taky musíme jako ochranáři mít nějak jako, v povědomí, že nemůžou být jako jenom šelmy prostě glorifikovány a vynášeny úplně do nebes. Takže jsme si vědomi, aspoň jako myslím si, že většina s lidmi, kterými komunikuju, že přináší i některé nějaké problémy nebo můžou vytvářet nějaké, nějakou, nějakou, problematiku. A když bychom si řekli ten význam, proč jsou chráněny, tak jsou chráněny z toho důvodu, že vlastně je jich málo. Pořád ta populace může se stát něco nějaká nemoc, prašivina, nebo že začnou hůře spolu komunikovat geneticky, vlastně začnou jako strádat a začnou mít mutace, můžou vyhnout. Jo, je to opravdu, když člověk vlastně ty zvířata studuje, tak zjistí, kolik je tam nebezpečí, uh -huh. jak oni žijí v tom prostředí a hlavně to nebezpečí ze strany jako nás. Opravdu stačí, když se tro, trošku přehoupne a už začne být nějaký veřejný tlak na, na ty velké šelmy a už by se začít třeba lovit nebo vytlačit ještě ve větším, než jako se třeba jako může dít současně tak opravdu stačí pár nějakých upytlačených jedinců a ta populace může v podstatě spadnout, hlavně teda jako ti medvědi, rysové, i, i, i ti vlci to mají opravdu pořád jako hodně, hodně, takové nahnuté, že, že, prostě může stačit málo a ty populace můžou naprosto jako vyhynout u nás. A to je jedna, z, jeden z důvodů, proč jsou chráněny, takže jako, že není jich jako mnoho. A další důvod je, že přináší i nějaké velké benefity pro jakoby tu přírodu pro tu mm -hmm. přírodní rovnováhu, pro to, jak to tady vlastně se odvíjelo, odví, že jsou na vrcholu potravního řetězce, že můžou tím svým působením vlastně vlastně jakoby zlepšovat fitness té kořisti, kterou jako loví. Takže v podstatě, když by jsme, jako my myslivci, kteří se chceme podívat na největší trofejové jako jeleny a tak dále, tak často můžeme vyrážet do míst třeba na Slovenské, do Slovenska, kde ty velké šelmy žijí, protože často třeba uloví nějaké právě ty slabší jedince. Ono to je jednoduché, protože ta šelma jde tou cestou nejmenšího odporu, když něco jakoby chce ulovit. Takže většinou to jsou právě mm -hmm. mladší jedinci, že sníží stav té populace těch sparkatých, těch bíloželavců, nebo to můžou být ti nemocní, přestárlí jedinci, nebo méně obezřetní. Takže v podstatě pak v té populaci těch těch kořistí se můžou rozmnožovat ti zdatnější a zvyšují nějak jakoby ten genofond té, té, vlastně lovené kořistí. Takže to je třeba jeden z příkladů, pak jsou jako sanitární, jako činnost vyvíjejí, takže můžou často potlačovat nějaké epidemie právě mezi těmi jeleny, srnci, divočáky, protože právě jako zrovna třeba zloví nějakého nemocného jedince, zastaví trošku jo, ten tok toho viru nebo nějaké choroby. Uh, redukují vlastně počty těch bíložravců, kteří nám můžou okusovat uh, jako hodně stromky a působí velké škody vlastně v lesnictví. Takže těch benefituje spousty a už jak jsem říkal, že Jdou ty šelmy hlavně teda vlk, je velice sofistikovaný lovec a jde, jde tou cestou nejmenší odporu. Takže když někde je hospodář, chová jako ovce nebo nějaké hospodářské zvířata a nejsou vlastně ty zvířata úplně jako, dobře zabezpečené, tak tam mm -hmm. může docházet právě nějakým těm škodám na hospodářských zvířaty, což je potom zase už nějaká ta prob problematika toho výskytu velkých šelem. Co třeba pro ty šelmy představuje největší riziko jako z pohledu člověka? Nebo vši, možná i všeobecně. Mm -hmm. No určitě je to to pitláctví. Mm -hmm. To je jako velký faktor, který jako negativně ovlivňuje výskyt velkých šelem, nejenom u nás, ale jako v zahraničí. A dále to je potom nějaké odříznutí toho biotopu, toho prostředí, kde ty velké šelmy mohou žít. Takže to je uh, vlastně hustota silniční dopravy, železniční dopravy, sídel, a v podstatě, když o, takhle je znemožněn nějaký průchod tou krajinou, jak už jsme se bavili, ty šelmy jsou jako náročné na ten prostor a tím, že jich není mnoho na, na nějaké jako velké ploše, tak může tam docházet k tomu příbuzenskému křížení, na které potom dokonce ty populace mohou jakoby skončit, vyhinout tím příbuzenským křížením. Takže toto je taky to zachování průchodnosti krajiny, střety s dopravními prostředky, to jsou jako další vedle toho pětláctví asi největší faktory, které ovlivní negativně jakoby život nebo výskyt těch našich velkých šelem. A nejenom velkých šelem, ale dalších jako velkých savců. Mm -hmm může třeba nějak široká veřejnost pomoct v ochraně velkých šelem? Já si myslím, že určitě, jako každý, každý, kdo nějak jako sleduje naši přírodu a nedívá se jenom právě tím pohledem nějakým, prostě jenom před sebe za nějakým cílem, Ať už to je právě ta ochrana velkých šelem nebo myslivost a tak dále, protože někdy slýchám, že to jsou věci, které se nedají sloučit, že myslivci nesnáší ochranáře, ochranáři nesnáší myslivce a tak dále. Já sám znám spousty hodně dobrých myslivců a dokážeme si povídat jako hodně dlouho a víme, že každý z nás máme jako v sobě nějakou lásku k té přírodě. Takže myslím si, že jako je důležité vědět, co nejvíce se snažit dozvědět jako širokospektrálně o tom, co nás obklopuje. A myslím si, že taky hodně jako negativní jsou nějaké polopravdy hoxy a, a nějaké mýty, které mm -hmm. potom kolují a jsou podporovány některými prostě lidmi, kteří mají jenom určitý svůj zájem. Takže myslím si, že jako pokud člověk nepropadá tady těm polopravdám a, a snaží se dostatečně jako být informován a vzdělán ohledně toho, co ho obklopuje, tak potom může přispět nejenom té ochraně přírody, ale všemu dalšímu. Takže asi asi jako každý z nás může nějakým způsobem přispět. A pokud by někdo už konkrétně chtěl uh, nějak přispět k ochraně těm velkým šelmám, tak se dá podívat i na stránku třeba www.šelmy.cz, kde je spousty informací o výskytu velkých šelem. na stránkách Agentury ochrany přírody, tak je spousty informací o výskytu velkých šelem. A tam už se člověk i prokliká na různé volnočasové aktivity na různé možnosti podpory velkých šelem, ať už třeba tím, že když se pohybuje po těch horách a najde něco, co může mu připomínat nějakou stopu, mm -hmm. třeba medvědí, když si vlčí, tak už tam jsou i e-mailové adresy, kde ten člověk může ty fotky poslat a my potom koordinátoři těch území nebo mapovatelem odpoví, jestli se teda jedná o tu stopu a tak dále. Takže všechny ty informace jsou potom pro nás velice cené a můžou nám jako i pomoct s nějakým tím monitoringem, protože Nás, kteří se tomu věnují jakoby, jako naplno, tak je jako hodně málo a ta problematika je rozsáhlá. Často nemáme jako někdy úplně čas být v těch horách tak, jak bychom chtěli být. Takže každá ta informace o těch turistů je pro nás jako velice vítaná. Mm -hmm. Chtěl bych se ještě vrátit k té největší šelme, což jsou, si říkal, medvědi. I když u nás jich tolik není, nebo prakticky nejsou žádní, tak zavítá člověk tady trošku jako za hranice a tam to riziko setkání je větší. Chtěl bych se pobavit o tom, jak třeba předejít tomu setkání, co dělat, aby ho právě nepřekvapil mm -hmm. a potom co, když už se to třeba stane. Mm -hmm. Teď bych si mohl protiřečit, jak jsem říkal, že když budeme někde chodit po těch lesních pěšinkách, budeme hodně hlučet, takže to může škodit té přírodě, ale pokud se nechceme potkat s tím medvědem, tak je dobré, aby ten medvěd o nás věděl dřív, než my víme o něm. A to je to stačí třeba nějaký, když jsme ve dvojici, tak normální hovor, jak my se teď bavíme, může být už jako preventivní opatření. Když někde jdeme a nejdeme úplně potichu a sem tam křepne pod našima nohama nějaký klacíček nebo si nějaký popěvek zaspíváme, když jdeme sami, tak už to je vlastně to, že upozorníme na, na jakoby sebe na toho medvěda. A uh, medvědi mají taky výborný čich, takže kolikrát nás i dřív ucítí, než, mm -hmm. než vlastně nás uslyší nebo nějak jako spozorují a odejdou. Ale na to nemůžeme spolat vždycky, protože ten vítr se může různě točit. Takže je dobré prostě v té krajině, když jsme někde, kde ti medvědi jako jsou více, můžou, nebo mohou být více zastoupeni, tak chodit trošku s tím, můžou, jako jsou i ty nějaké rady té rolničky, to zase jako nevím osobně, jestli to má nějaký úplně jako uh, zaručený vliv. No já jsem, já jsem s tím hlavně jako zaručený, <laughs> tí z toho začne na chvilku hrabat. No, no. <laughs> takže já to třeba nenosím tu rolničku a skutečně, když do někde, kde to uh -huh. je nepřehledné nějaké houští, kdy tam hučí potok no. a vím, že tam jako je to takové stísněné, a ten medvěd tam někde může odpočívat, tak si třeba opravdu někdy jako sám se sebou začnu povídat, nebo, nebo jsem tam, když mám turistické hole, párkrát si o ně jako zatluču, zašoupám nohama, nejo? nebo dělám takovéhle jako trošku náznaky, aby o mě ten medvěd viděl. Samozřejmě nemusím tam jako třískat, hláka, Ten medvěd jako mě na, nějakou, jako, na nějaké metry jako určitě uslyší. Uh, nějak jako osobně můžu říct asi protože z těch setkání tím že jako je to pro mě zájmové a jezdím jako přímo na to Slovensko tím rád jako i pozorovat a uh -huh. nějak jako se o nich něco dozvídat právě jako, jak se chovají tak z osobních nějakých zkušeností uh, vím že jako ještě jsem nepřekonal nějakou tu hranici, kde, kde by to bylo, už, už bych si říkal, že teď to je špatné, teď už záleží na tom medvědovi, jestli mm -hmm. teda jako zautečí nebo ne. To naštěstí právě tím chováním jsem vždycky nějak, nějakým způsobem k tomu jako předešel. A většina těch pozorování byla takových těch, jako, co můžu zařadit jako do té škatulky bezpečný, že jsem někde stál nebo seděl v nějakém žlabu nebo na, na nějakém posedu a viděl jsem toho medvěda pod sebou na nějakou jako bezpečnou vzdálenost. Ale mám jednu takovou zkušenost právě nemilou a, a tam se dá říct nějaké jakoby, věci, které můžou nám e, jako říct, jako co bychom neměli dělat. Protože jednou jsem se taky vracel na Slovensku už chvilku po západu slunce, na kraji nějaké dědiny, přes pole, kde byla vzrostlá tráva. A byla tam osamostatněná takový solitér jako hruška. Uh -huh. A slyšel jsem na té hrušce něco šustit. Tak jsem se díval daleko ledem a s čelovkou a lezli tam dva medvědi dolů potom kmeni. Ale medvědici tam nikde nebyla, takže bylo jasné, že je někde dole a, a že může být nebezpečí, že by si je mohli chtít bránit. A já tam prostě už nejsem úplně daleko od nich. Bylo to mě, jo, v té vysoké trávě, takže uh, měl jsem to štěstí, že hned, jak jsem uviděl ty medvídata, tak jsem se teda otočil a radši v té chvíli intuitivně nějakým způsobem jsem šel radši potichu mm -hmm. a sadil jsem na to, že zrovna na ní nenarazím. Mm -hmm. že říkal jsem si, kdybych tam začal jako hlučet, tak ji můžu spíš přivolat, mohla by přijít si ty medvídat a bránit. Tak jsem to potichu, jak jsem přišel tou cestou, jako se vrátil a pak jako velkým obloukem obešel jako možná půl kilometrovým to místo. A tam právě bych chtěl vypíchnout to, že jsem byl v místě pod kde jsem v zarostlé trávě, a dostal jsem se prostě z hodu na, takové jako špatné místo, kde jsem jako neměl co dělat. Takže z toho jsem si vzal po naučení, že taky prostě, když můžu si plánovat tu cestu, tak po nějakých zpevněných cestách, ne nějak, když tam někde jsem v oblasti, teď ty jako jsou více, mm -hmm. tak nechodit prostě někde, zvlášť pod mě, ani nějakými loukami, polemi, protože skutečně tam k tomu už může přijít jako s daleko, jako snáze. A mám i nějaké jako zážitky od kamarádů, kteří už se potkali hodně na blízkost i z medvědící z mláďaty a zatím všichni měli jako štěstí, že to byly jako tak nastavení ti medvědi, že prostě radši volili ten útěk, než ten útok na toho člověka. Ale na to nemůžete, nemůžeme teda nikdy spoléhat. Opravdu radši chodit teda, když jsme někde třeba na Malé Fatře nebo někde mm -hmm. v Tatrách, tak si dávat pozor na, na ty nějaké ne, nepřehledná místa noční hodiny, ranní brzké hodiny, kdy ta aktivita těch zvířat, těch šilem je daleko vyšší než, než ta lidská, kdy to je jako jejich část toho dne, kdy jsou aktivní, když už jsme jako úplně že jako vytlačili, tak aspoň respektovat tady tohle. A taky potom určitě nepřikrmovat ty zvířata, protože to je taky velké riziko. A když už bychom někde šli a viděli medvěda nebo medvědici u nějakého kontejneru, tak taky samozřejmě není to plišák, co nejdál od tady tohle zvířete, protože takovýhle medvědi už jsou často, že mají nějakou ztrátu plachosti, už jsou trošku, jako mají to narušené chování, bohužel naší vinou. A tam už to riziko pro nás může být jako v podstatě vyšší, protože on nám dovolí nějakým způsobem se k sobě dostat a najednou si začne jako bránit třeba mm -hmm. ten kontejner, tu potravu jako velice agresivně, takže může už jako dojít k tomu nějakému zranění. Doporučil by si třeba dávat si na noc jídlo mimo star někde dál, zavěšovat na strom nebo mm. něco podobného? Mm, to je asi jako z mého pohledu takové diskutabilní. Já to třeba dělám tak, že to mám spíš, když někde jako nocuji, tak to mám jako u sebe. V tom, v tom, spacáku, jsou různé doporučení to dávat někde dál. Nevím, no, jako osobně opravdu, jako, že v Americe se spíš doporučuje to dávat jako někde mimo a já pořád tady nějak, jako tak nějak věřím tomu, že tam, když tam někde nocuji a, a, nejsem někde úplně zalezlý, že bych tam jako něco mm -hmm. nějak jako rušil, tak, že, že ten medvěd zkrátka mě ucítí člověk a nebude, jakoby, že, se, že si nedovolí za tu hranici toho lidského mm -hmm. pachu pro tu potravu, kterou tam jako můžu mít. Ale samozřejmě, když jako sebou něco nosím a jsem v těch místech, kde ten medvěd může být, tak hodně dbám na to, abych to jako hodně jako zabalil, ale nikdy ten jako zápach nedokážu eliminovat, protože medvěd má neskutečně vyvinutý čich a kdyby byli na hranicích místo psů, kteří čichají jako protidrogový, jakože jako v těch zátazích, tak by tam byli vycvičení medvědi, tak by jako měli daleko vyšší úspěšnost při odhalování pašeráků, protože ten medvědi je jako neskutečně uh -huh. silnější ještě než od, od psů, takže je to zase jako, to by jsme se sami sebe balomotili, že něco zabalím, že to prostě nemůže cítit. Jo. Takže tady asi jako nějakou záročenou radu dát nemůžu, já to dělám, takže to mám jako spíš u sebe, ale mm -hmm. určitě nebude ani špatná asi ta varianta to někdy jako dávat bokem. Jo, tak ono při naroším mu to jako přijde o jídlo. No, <laughs> Nebo... no, při tom lepším pak člověk přijde o to jídlo. Jo, no to sice mm. asi není fajn, když to ten medvěd jako s ní mm. prostě často třeba s těmi obaly nebo kdo ví s čím, mm. takže mu to mm. asi jako nepomůže, no? Mm, Přesně, no. A navíc jako potom, když už si na to začne zvykat, mm. tak jsou to inteligentní zvířata, už ví, jo, je tam člověk, rovná se to jako jídlo, a už už by začal mohl začít vyhledávat potom jako lidi. baťuškáře, kteří by ve strachu odhazovali baťušky a krmili vlastně takhle jako medvěda, takže opravdu jako ta prevence a nějaké to uvědomělé chování, asi to nejdůležitější, co můžeme udělat. A když bych ještě chtěl nějak nebo mohl poradit posluchačům, tak pokud byste se chtěli pohybovat v místech, kde ti medvědi jsou a máte rádi, třeba to Slovensko, ale zároveň chcete být co nejvíce v bezpečí, tak asi já třeba často sebou nosím i ten proti protimedvědí sprej, protože viděl jsem i nějaké jako v záběry, jak to funguje z Ameriky a i v nějakých dokumentech a e, například třeba střelná zbraň může někdy, když špatně zasáhne te v sebe obraně v kraní nouzi, třeba to zvíře, tak e, může ještě jako dělat víc škody, než, než třeba kdyby se člověk nějak jako nebránil. Takže ten, ten spray má v poměrně velký tlak, dokáže vytvoří oblak, už jenom ten oblak, ten, to, ten sykot, často to zvíře prostě jako vyděsí a e, už pak jako samotná ta dávka vlastně toho, toho pepřového obsahu je potom tak silná, že vlastně uh, jako může za, jako účinkovat třeba i daleko lépe, než ta střelná zbraň, takže když by někdo chtěl mít ten pocit toho bezpečí, tak uh, asi není od věci ten, ten protimedvědí sprej. Co kdyby náhodou se stalo, že člověk prostě toho medvěda někde překvapí, nebo se s ním setká na nějakou vzdálenost, tak jak se ideálně zachovat? Když, když to je ta vzdálenost taková, že už to není, jak se tady bavíme na dva metry, ale to ještě, že ho vidíme. A, a dva je metry někde... to, to už asi pozdě. To už je takové to, že buď a nebo. A, ale když to je prostě někde jako pět metrů a dál, tak je dobré jako nekřičet, neutíkat, nezvyšovat paniku. Když to je medvědice, nekoukat po těch mláďatech, protože si to může vyložit, že jsme mm -hmm. predátoři, že ji chceme jako ulovit. Takže být jako co nejvíce v klidu, třeba mumla, říkat jako jo, v klidu, pohoda, pohoda, nezvyščovat nějakým způsobem hlas. A většinou ten medvěd prostě nemá tu tendenci se s náma nějak tam nějak, jako jít do konfliktu a často si nějak odfrkne, otočí, odejde, uteče. Uh, viděl jsem i třeba medvěda, který, kterého vylekala liška, která ho potom proháněla. Jo. Takže on ten skutečný medvěd jako často je hlavně v těch našich představách to krvlačné zvíře, jako známe z titulků a z nějakých záběrů, ale většinou to je prostě zvíře, které opravdu nechce jako přijít do konfliktu jako s člověkem a jako potkávat nás. Když už to nejsou jako nějací ti odpadkoví, ti kontejneroví medvědi. A, takže asi jako dobré teda potom jako odcházet pomaličku pryč, když by tam třeba ten medvěd se trvával, měl tam nějaký zdroj potravy, tak samozřejmě taky nejít blíže k němu a odcházet pryč, kontrolovat tu situaci. No, když už to je potom opravdu na tu vzdálenost jako face to face, tak už už to záleží, jak ten se prostě zachová tam v té chvíli, už jako i jako těžce se jako radí, co udělat, mm -hmm. že tam pracují emoce, že adrenalin se vyplaví, tam jako nějaké rady už asi spíš se člověk chová intuitivně a, a většinou to asi jako je správně, ta intuice, jak to máme ještě od té přírody, jako v sobě nějak zakodováno, takže v takových těch situacích většinou to vyřeší ten medvěd za vás, že snad uteče a když už by došlo prostě opravdu až vzácně k tomu kontaktu, tak si chránit prostě orgány, krk, hlavu a schoulit se, nesnažit se utéct a ten medvěd jako nás nechce sežrat a jako většinou nás chce jako spacifikovat jako nějakou potenciální hrozbu a pak by o nás měl přestat, jako jevit zájem, jo. ale jsou různé individuality a nemůže se všechno jako dávat do nějakého jednoho balíku, mm -hmm. takže je to mm -hmm. různé, ale opravdu, jak se o tom bavíme, tak to zní děsivě, chrání si orgány, hlavu a neměl by nás sežrat. Jsou to opravdu jako zase zlomky, zlomky úplné, jako nějakých ty počty lidí, co se prochází na Slovensku a co se vrátí domů se zraněním, co si způsobí třeba sami nebo nějakým, že přijde špatné počasí, podchlazení, a ti, kteří se vrátí s tím nějakým kousancem od medvěda, je naprosto jako nepoměr. Takže. No jasně, jasně, jasně. A ty mě jenom ještě napadlo, jak jsou, jak jsou vlastně medvědi na tom se zrakem, protože si říkal, nebo já jsem četl někdy, že úplně jako dobře nevidí, tak mě překvapilo, jak oni poznají, kde se dívám, jestli se dívám třeba jako do očí nebo hmm. na mláďata, hmm. jak to je. Asi přesně nikdo neví, jak takový jak vidí, ale tvrdí se, že to je jako pro ně nejslabší smysl, mm -hmm. ten zrak. Ale mám třeba jako záběry taky v noci, v houští z fotopastí, kdy medvědice utíká, někde něco vy, vyplašilo, medvědě skočí na strom. Přesně ví, kde je jaký kmen. Takže oni jako v noci určitě jako vidí výborně, mají nějaké jako dobré prostorové vidění. Asi hůř možná vnímají některé barvy a, a, a jako říká, že to je pro ně to nejslabší, co, co mají ten zrak. Proto i často, když medvěda vidíte na zadní, že panáčku je, tak on často může nasávat třeba nozdrou právě jakoby ten pach jako nás nebo toho, co tam ruší, a zároveň se snaží jako trošku rozkoukat a, a něco vidět. Jo. Ale jestli teda. Já si myslím, že on asi už potom, když jsme tak docela blízko, asi už pozná, kam se díváme. Ale za mě asi, asi všechno, na co jsem se chtěl zeptat. Moc krát díky za skvělý rozhovor, fakt jsem si to užil a myslím si, že to bude přínosné i pro naše posluchače a díky moc, že jsi dorazil. Já moc děkuji za pozvání a taky jsem tady strávil hezké chvíle a budu se někdy těšit, až se zase spotkáme třeba i s turisty někde v lese a doufám, že teda bez nějakých konfliktních situací. <laughs> Určitě, tak díky, Nejse. Taky mě se hezky, ahoj.